Ano, tak to vypadají záchody na PČGKV. Pravdu otřesné. O, super dobrý zámek, když po záchodech. Ano, obráceně. To nikdo nemají. Okna krásně zatmavená, jako hotel Plaza. Záchody, které se mají spláchnou, to je luxus. A vedají se zaspavit. Tak, je tady problém. Ano, tady máme další záchod, ve kterém je už bombonek, ale nesplachuje se. Tady je tyčka. A tady luxusní kohoutek. Tady je lepší kohoutek. Budeme na primě.